No, dala jsem to tam, no. Takže tento přístroj se jmenuje Lokomat. Je to přístroj, který je velice unikátní. Dokáže spoustu lidí, kteří proto mají dispozice, postavit na nohy. Je se mnou zde fyzioterapeut Jiří, který je velký odborník na Lokomat. Teď například ovládá tlačítko bezpečnostní, které má právo zmačknout jenom on. A cítíš to, že se ti ty svaly hýbou? Že tak jako jdeš? Nebo kdyby ses nedíval, tak to nevíš? Cítím se, jak kdybych kráčel krajinou a teď to není vidět, ale dokonce tady na vrlce, teď to tady není vidět, ale Aha. je možno kráčet opravdovou krajinou. No opravdová není. Je samozřejmě virtuální. Teď jsem dostal za úkol vypnout prsa. Vypnout prsa, jo? Tak. A teď už prosím, Reni nás nech pracovat.